Krásné ráno, milé maminky, vítejte na kafíčko. Jsem momentálně na cestě do obchodu, kde chci nakoupit královské korunky pro narozeninovou oslavu ve školce, než nám v pondělí zase zavřou obchody. Nicméně jsem vás chtěla srdečně pozvat na další díl našeho kafíčka. Dneska se budeme věnovat tématu spinkání. V posledním čase se mi sešlo více otázek týkajících se nepokojného spaní, neklidného usínání či strachu zůstat sám ve svém pokojíčku přes noc u dětí kolem 6 let. Velmi děkuji za tyto dotazy. Dříve, než na ně odpovím, tak se zastavím u tématu spaní v trošku širším pohledu. Spaní je totiž velmi intimní záležitost, stejně tak jako například jedení. Nelze k němu tedy přistoupit zvnějšku, to znamená donutit dítě spát či jíst, ale je důležité obrátit se na vnitřní vrozené principy dané přírodou. Za spaní je v těle malých dětí odpovědná nervová soustava. Jejíž kořen leží v mozku. Přesněji v plazím mozku. To je ta nejinstinktivnější část, která je přímo spojená s přírodou. Pro uspokojující odpověď se tedy potřebujeme podívat do přírody. Člověk v ní patří ke zvířecímu druhu savců. To jsou například medvědi, vlci nebo všechny šelmy. Když si představíme, jak oni spí, všimneme si, že jsou schouleni do klubíčka a těsně namačkaní na sebe. Tento přímý fyzický kontakt způsobuje harmonizaci jejich nervové soustavy a její posílení pro další den. A nyní se podívejme, jak spí mnoho mláďat člověka. Spí odděleně, v překrásné postýlce, ale samo. Pokud není v průběhu dne dostatečně v kontaktu s fyzickým tělem dospělého, či není dostatečně fyzicky mazleno a dotýkáno, jeho nervová soustava trpí. Nemá jak se harmonizovat a posilovat a postupem času to může vyústit v problémy se spaním či v úzkost. V tomto videu bych se chtěla věnovat odpovědi na otázky, které se váží k věku dětí kolem 6 let, ve kterém je situace se spaním již trošku jiná. Dítě je totiž již v jiné vývojové fázi a proto potřebuje jiné typy stimulů. Dětem se mezi 5. a 6. rokem opět mění psychika. A to se odráží ve všech oblastech jejich života. To znamená, že pokud do současné doby dobře a bezproblémově spali, je běžné, že se začnou objevovat problémy i v této oblasti. Jak tedy můžeme podpořit své dítě pro klidné spaní v tomto věku? Dětem potřebujeme pomoci vytvořit si opěrné body, o které se mohou opřít, když u něj není rodič. Ve školce učíme děti mít například opěrný bod v lásce. Láska uklidňuje a konejší. Kde je ale láska, aby nás mohla uklidňovat a konejšit? Dětem ukazujeme, že ji máme ve svém těle a že ji můžeme cítit. Třeba tak, že si dáme ruce na hruď a tam je chvilku necháme.
Po nějakém čase můžeme vnímat teplo nebo příjemný pocit. To je láska. Tento pocit ukotvujeme každý den na pár chvil. Když pak přijde zátěžová situace, jako například čert s Mikulášem, připomeneme si toto místo. A i přesto, že se díváme na strašidelného čerta, místo v hrudi nám dává sílu a někdy nám to přijde více legrační než strašidelné. Podobně je to se spaním. Dítě, když usíná, upadá do černočerné tmy a ve věku kolem 6 let si to již silně uvědomuje. Nemá jistotu, jak to dopadne a jestli v ní nezůstane navždy. Proto potřebujeme mít vybudované opěrné body v těle, které mu dají pocit klidu a bezpečí, ve kterém může jednoduše usnout. Sama si vzpomínám, že když jsem byla malá, viděla jsem černé ruce, jak se ke mně vztahují kolem mé postele a chtějí mě odnést. Tehdy jsem neznala opěrný bod ve svém těle, ale instinktivně jsem si vytvořila opěrný bod ve své posteli. Pokud mi ani kousíček těla nevykukoval, černé ruce mě nemohly odnést. Podobné zážitky mohou mít i vaše děti. Proto je nejistější učit je opěrný bod přímo v jejich těle a tím být v bezpečí. Spaní můžeme podpořit také úpravou vnějšího prostředí. Vyhraďte si den a pozvěte své dítě ke společné úpravě pokoje tak, aby mělo postýlku v místě, kde se bude cítit bezpečně. Společně vymyslete a vytvořte ten nejkrásnější a nejútulnější koutek, ve kterém bude spát. To je velmi důležité. Tím, že si dítě vytvoří své místo bezpečí samo, získá v něj velkou důvěru a bude se v něm automaticky cítit jistě. A v noci se o tento pocit může jeho nervová soustava opřít. Dále můžete jít slavnostně do květinářství a koupit mu květinku, která mu bude kamarádkou na celou noc. A tím pádem nebude samo. Před spaním vždy vyvětrejte, vyvoňte místnost a pusťte jemnou relaxační hudbu. Ubezpečte se s dítětem, že má v postýlce vše k tomu, aby se mu v ní hezky spalo až do rána. Dovolte mu přinést si tam případně i více hraček, které mu k tomuto pocitu bezpečí napomohou. A pak už buďte jednoduše upřímní. Řekněte mu, že ho milujete a že v noci si přejete spát v posteli s tatínkem. Oceňte ho, že dokáže spát ve své postýlce a že se těšíte na ráno, kdy se opět potkáte a budete spolu.